jmenuji se inženýr František Lisec a naše farma vznikla v roce 1995 na původních 50 prnátých hektarech. V současné době máme 320 hektarů orné půdy. Hospodaříme na rozhraní Dubské pahorkatiny a Plavské nížiny, 10 km severně od Štětí. V posledních letech nás tady sužuje sucho jako celou republiku, ale snažíme se tomu předcházet pěstováním ozimých plodin, které víceméně ty jarní příslušky lépe snášejí než jarní plodiny. Jako pravidelný účastník konferencí Syngenty jsem na jaře slyšel prezentaci a v podstatě zaujalo mě složení Amistar Gold. To znamená kombinace strobilurínu a triazolu. Takže jsem se rozhodl, že to odzkouším. Nelituju koupě. Byl jsem s tím velmi spokojen a v případě, že se ještě rozšíří registrace, to znamená, že ho budeme moct použít i do pásma, tak bych rád, v případě, že vydrží a nezrušejí nám účinné látky, tak bych byl rád to používal i na větší výměře. V letošním roce jsem ho použil na polovině výměry. Použil jsem ho do květu, v podstatě v druhé fázi květení s insekticidem a byl jsem spokojen s jeho účinností, protože my si to vždycky zkontrolujeme po sklizni, když máme zdravé strniště, tak krásně zelené, tak fungicid zabral.